sobotu 23. února tohoto roku se uskutečnil již 11. podnikatelský ples, pořádaný okresní hospodářskou komorou v Příbrami. Na plese se současně oslavilo i 20. výročí založení okresní hospodářské komory v Příbrami. Atmosféra byla jako každoročně velmi příjemná, k čemuž přispěla i skvělá kapela Mix, moderování Jiřího Dohnala, decenní prostředí příbramské sokolovny, ale zvláště dobře naladění hosté letošního plesu. Ples probíhal ve znamení karnevalu. Představte si bubny, peří, tanečnice a tanečníci z exotických zemí, originální kostýmy z dílny brazilských mistrů a karneval v Rio de Janeiro. O přiblížení této atmosféry se postarala taneční skupina, která předvedla ukázky latinskoamerických tanců ve vystoupení pachanga, což je kubánský karnevalový tanec, a dále salsa a karnevalová samba. Hosté se mohli zapojit do taneční animace v rytmu salsy. Za finanční příspěvky a spoustu nádherných věcných cen patří poděkování všem partnerům plesu. Jejich spoluúčast je pro úspěch této akce určitě nezbytná.